prosím. Tak, děkuji za slovo, pane místopředsedo. Já jsem tentokrát zabrousil do vod, které nejsou přímo mojí oblastí v ochraně spotřebitele, ale týká se to problematiky, která mě tady principiálně vadí, a to jsou, řekněme, retroaktivní zásahy, neboli, řeknu to ještě jinak, v tomto případě to takhle není, ale je to změna pravidel nebo podmínek uprostřed. Jo. Týká se to dotací na dětské skupiny a vycházím z informací, které mám od starostů, že tady MPSV vydalo nějaký program, projekt na dotace na dětské skupiny, kde ten termín je dokonce, tuším, teď mě nechytíte za slovo, mě jde o tu změnovou věc do konce října, s tím, že potom od listopadu jsou ty podmínky jiné. No a teďka ty některé obce prostě stojí před tím rozhodnutím, jestli v těch projektech pokračovat. Mimo jiné ta změna je v účtování DPH. Jestli teda v tom pokračovat, ale oni na to ty prostředky nemají, anebo to přerušit a vyhodit z okna to, co do té doby do toho vložili. Já vycházím i mimo jiné, aby to nebyla jenom kritika z opozice ve vztahu ke koalici, ale využívám tuhle interpelaci, abych ocitoval i třeba tady starostu ze Stanu, Matěje, starosta z Tetína, který píše právě o tom, a dokonce vyzývá svoje kolegy, zda by se mohli společně obrátit zástupci z obcí a měst, kteří mají podobný problém jako oni s dotací na dětskou skupinu a předčasným ukončením této výzvy ze strany MPSV. Už si jich údajně sešlo celá řada. On si potom v dalších těch tweetech stěžuje, že jde doslova o podraz. Takže mě to vyprovokovalo v to, protože já jsem na to i nějakým způsobem reagoval, protože vy víte, že já konzistentně jsem na tohle reagoval čas. I třeba u změn, u stavebního spoření a podobně, které se týkaly běžících smluv. Děkuju za odpověď. Tak poprosím pana vicepremiéra. Dobré odpoledne, vážený pane předsedající, kolegyně, kolegové, ctěná veřejnosti. Já si dovolím na to reagovat a jsem velmi rád, že za to mohu odpovědět, protože dokonce na tom twitterovém vláknu pana starosty Hlavatého jsem reagoval. Já jsem mu následně telefonoval, aby jsme tu věc probrali. Já chci říct, že my jsme jako MPSV spustili tu výzvu, která je z Národního plánu obnovy 17.3.2023, 17. března 2023, a to s termínem podávání žádosti, prosím dávat pozor, do 15.11.2023. Tu výzvu jsme následně ještě potom prodloužili do února 2024, do června 2024 a do prosince 2024. Ta alokace výzvy byla na začátku nastavena na 1,7 miliardy korun. S tím, že u této výzvy je možné ten příjem žádosti o podporu uzavřít, pokud je přijatý žádost o dotaci dosaženo dvounásobku alokace. A to bylo dosaženo 15.9.2024. A my jsme s ohledem na to, že jsme vyčerpali veškeré naše finanční národní zdroje, které jsme vyčlenili právě na kofinancování DPH. Je to prakticky jedna ze dvou výzev vůbec ze všech rezortů, které tady jsou, kdy ta výzva pokrývá 100% nákladů a ještě DPH. Nenajdete v operačních programech to, aby DPH byl uznatelným nákladem a nějaké ministerstvo to vzalo na sebe. My jsme to udělali, ale my jsme vyčerpali tu alokaci, kterou jsme měli v našem rozpočtu MPSV na krytí toho DPH. A já nemám už další finanční zdroje a v tento okamžik to je ještě s tou druhou výzvou za sociál zhruba 700 milionů korun, které kryjeme v rámci toho DPH, kdy to bereme jako uznatelný náklad. S tím, že jsme okamžitě spustili další výzvu, kterou jsme vypsali 7.10., dali jsme tam alokaci 1,5 miliardy korun, a k dnešnímu dni, zhruba za ty dva týdny, tam už máme 58 projektů v objemu 883 milionů korun
a to i ze stran i malých obcí. Já samozřejmě vnímám skutečnost, že u těch obcí, které mají 120, 150, 200 obyvatel, ta situace specifická, náročná, tak jsem panu starostovi řekl i mnoha dalším, že ještě se snažím najít nějaké řešení, ale já jsem vlastně ve stejné situaci jako oni. Rok a půl říkáme, že ta výzva je otevřená, rok a půl říkáme, že ta výzva má nějakou stropovou alokaci, rok a půl říkáme, že vlastně kdo dřív podá tu žádost, tak má tu jistotu, že mu bude ta alokace a ta žádost pokryta a tedy kladně vyřízená v Číně financování, ale ani já nemám ty zdroje neomezené. Takže tolik vysvětlení, proč se to stalo, nebylo to retroaktivně, bylo to v souladu s podmínkami a s tím, co jsme avizovali, když jsme opakovaně říkali při té kampani, podejte ty své žádosti co nejdříve, neodkládejte to, a my jsme toto promovali už od toho roku 2023. Opakovaně jsme to říkali a přestože mám naplněn v tento okamžik milník v Národním plánu obnovy, který tam byl dán na počet dětských skupin a tu kapacitu potřebujeme vybudovat, tak jedeme v tom dál, protože mě osobně záleží na tom, abychom tu nabídku předškolní péče pro děti a jejich rodiče maximálně rozšířili, proto to držíme, byť bychom třeba ty peníze mohli přealokovat třeba na sociální infrastrukturu pobytových nebo i terénních služeb. Takže jenom vysvětluju, že je to z nějakých jako důvodů, které nastaly, které v zásadě, ale v těch podmínkách byly vlastně možné, aby jsme to takto udělali, takto postupovali, ale přesto, že tahle situace teď je, tak jsem přivědomý a znám těch starostů i ve své straně celou řadu z těch nejmenších obcí, že se snažím ještě najít nějaké řešení, jak to DPH nějakým způsobem pomoci zafinancovat těmto opravdu nejmenším obcím. Jo? Já myslím, že se shodneme, že obec na 1000 obyvatel nemá mít problém, aby ufinancoval u projektu DPH. Tak tolik asi na vysvětlenou. Děkuju. Děkuji, pane ministře. Pan poslanec. Jo, já děkuju panu ministrovi za tu odpověď. Myslím si, že to může být i jako osvěta, když to zveřejníme, a k tomu ty interpelace mají být. Jenom jsem se chtěl zeptat, tedy, jestli to správně chápu, nejsem zástupce malé obce, protože jsem z Prahy, teď jsem přijel ze zastupitelstva, kam se budu vracet, ale jakým způsobem vlastně, a to je to, co mě tam zarazilo na tom tweetu pana starosty Hlavatého, jakým způsobem vlastně se řeší ty situace, že jsem pochopil, že vlastně jakoby se ta podmínka změnila už pro ty, kteří byli už v nějakém režimu té žádosti, jakoby, jo? Protože rozumím tomu, že je nějaký termín, vyčerpají se ty prostředky, někdo podá žádost a už mu řeknou, hele, už ty prostředky nejsou, zbal si fidlátka, měl se ozvat dřív. A tady jsem pochopil, že ten princip je v tom, že to někomu prošlo a najednou se změnily ty podmínky poté, co už to bylo schváleno. Proto jakoby ten vztek, že se ty podmínky mění za běhu. Tak jestli jen tohle, abych já to pochopil správně a pochopili to správně i ti starostové. Děkuji. Děkuji. Poprosím pana ministra. Jsem rád, že k tomu interpelace mohou sloužit, aby jsme ty věci dokázali lépe vysvětlit a osvítit. Tady došlo k tomu, že jsme vlastně došli do stavu, kdy ta alokace byla více jak dvojnásobně přečerpána na hodnotu 4,1 miliardy korun těch 206 podaných projektů. A platí to, že všechny ty projekty, které byly podány do toho 22.9., tak pokud projdou kladným hodnocením, tak budou profinancovány včetně DPH. Ta výzva, která byla vypsána následně jako pokračující, má úplně stejné podmínky s jednou jedinou změnou, že DPH už není uznatelný výdaj, který jsme schopni profinancovat. To znamená, pro ty obce to běží a já jsem slíbil jiným starostům z nejmenší obcí, že v těchto dnech bych chtěl říci řešení zdali a jakým způsobem jsme schopni těm nejmenším obcím, a říkám znovu těm nejmenším, pomoci řešit financování toho DPHčka. Jinak platí to, že 100% těch uznatelných výdajů nadále financujeme v rámci té výzvy, která byla vypsaná od 7. října tohoto roku. Já děkuji.